Takže čo lidi, já vás vítám u nového videa a v dnešním videu tady máme opět Free Fire. Včera jsem ho natáčel a měl jsem tam takovou divnou náladu, takže dneska to zkusím znovu. Dáme si ještě jednou Battle Royale, ale příště už půjdeme na Handicap, takže takhle. No, dáme start, já to střihnu a uvidíme se až letadla, abyste nemuseli tady čekat půl hodinu. Minule jsem to nestříhal, protože jsem vám říkal, proč jsem 3 týdny nenatáčel, takže to je ten důvod. Tak. Jdeme do shipyardu. A uvidíme, co bude. Kolik tam bude lidí. Tak. Minule jsme, myslím, byli v... No ty, kde jsme to byli včera? Ve Sentoze jsme byli včera. Tamo. Dneska jdeme do shipyardu. Tady jsou určitě lepší zbraně. Shipyard je jedno z nejlepších míst. Nejlepší místo na zbraně je mil. Tam jsou nejlepší zbraně, jsou tamhle v milu. Ale v shipyardu jsou na druhém místě. Takže tady jsou taky dobré. Takže... Nikdo tady není. Nebo neměl by tady nikdo být. Takže tady dopadneme dolů a začneme sbírat, co budeme potřebovat. Počkej, co tam můžu vzít? Vím. AKčko, no tak ty. Toho si nechám, to je dobrá zbraň. Tady je Scar. Scara necháme být. Brokovnice. No jo, protože já jsem toho Scara vzal, jo. To jsou ty automatický... Vidí to, jak vám to automaticky bere ty zbraně a vy automaticky, víte, jsem s dovolením dal tady to takhle. No, to je docela dobrý, to nevadí. Tady něco bylo, ne? Jo, jo. Blue. Nahoru. Tak. Jedinej zvuk jsem tady slyšel, co to. Jako tady u mě, ne? Tady ve hře, tady u mě. Dobrý, jdeme tady do těch hangárů, nebo těch skladišť, nebo co to je. A tady to se hodí. Tak. To znamená, tady náboje se taky hodí. No, jasně. Jo, chtěla by to nějaký větší batoh, no. Ježiš, počkejte, tady. No, tady to je nesnažné, protože teď tam kliknout a kliknu na tu ikonku natáč. Aha, ona už je zóna. Tak použijeme tamhle ten odstřelovák. Nebo já nevím, jak se tomu říká, ale já tomu říkám odstřelovák. Protože mě to... Ty vole, ta zóna zase, do prdele. Tak, jdeme někam tam. A, tak těm barákům. Tam někdo běží, že jsem ho viděl. Do prdele. Vlastně řeknu tu ikonku natáčení místo toho, takže jsem zase tady hodinu do traviny. Nevím, kam si vás točit tu ikonku. No, je tady nechám, tak jako... Co s tady mám? Dobrý.
Takže půjdeme tady. A... Omlouvám, já to musím střihnout. Jsem to vypnul? Ne, nevypnul. Jsem to musel vypnout nebo střihnout, protože jinak nic se tady nedělo, jo, nikdo nepřišel ani nic, jo. Takže nikdo tu nebyl. Jako by nikdo nebyl tady v týře, jo, že jsem nic nedělal, že nikdo nestřílel, to mě nic, takže dobrý, v pohodě. Tamhle je automat. Tady já nepoznám, já nikdy nepoznám, jestli tam můžu jít nebo ne, jestli mám ten klíč k tomu, nebo ho nemám, já to nikdy nepoznám. No. Mám, já o tom nevím. Tak nevím, nebere mi náboje, nevím, co to znamená, jestli to znamená, že máme to dost, nebo... No nevím, nevím, jako proč ty náboje nebere. Sliče zbraní... Určitě si vemu grózu. Ne. Grozu. Tak. Takže za tu výkon... Aj, můžu dát takhle nahoru. Dobrý, tak teď je to dobrý. Tam nahoře překážet nebude. Tak. Tam ne, tam je zóna, tak to nepůjdu. Tamhle je ten speciální airdrop, ten je zajímavý v tom, že on, počkej, takže to nahoře, tak to bude ukázat ten čas. Ach jo. To se zamázat nemusel. Ty vole, ty vole! Tak teď jsem malem dostal inf... Tyvo, tam je jeden ještě v tom baráku. Bože můj, tak teď jsem je to tak nesnažu, když mě někdo takhle trefí prostě a já se leknu. Bože, já jsem se lek, ty vole. Fuh. Přesně tohle jsem čekal, že mě tady někdo trefí do hlavy, přesně tohle jsem čekal. Akorát to nemůžu předpovědět, jo, ale teď jsem fakt dostal malý inf, fakt, ty vole. Ty vole. Jo, fuj, nus, nesnáším. A jo, jsem 10 na 10, jsem v top 10, takže nějaký výkon tady je. Jedno zabití a damage je zase na prd. Nevadí, ten damage mě vlastně dobu nejde. No. A nic. Takže jsme skončili tady, ten ukazatel toho času, mě tam strašně štve, že to tam ukazuje ten čas. Bud. A tak co už. A nic. Dneska zase nic moc. Nevyhráli jsme to, ale příště bude ranket. Tak jo, mějte se a zatím čau u dalšího videa.